8. listopadu proběhlo v Mohelnici slavnostní odemčení nové budovy městské knihovny. Po příchodu hostů se sál v přízemí budovy se více jak 100 míst zcela zaplnil a starosta města Pavel Kuba zahájil program. Dámy a pánové, dnes jsme se sešli, abychom společně otevřeli nový objekt knihovny a abychom ho předali do užívání čtenářům. Následovala krátká prezentace o historii záměru výstavby a součástí programu bylo také vystoupení tria Eterea. Starosta vyzval ke slovu architekta knihovny Aleše Buriana, který pro Mohelnici nepracoval poprvé. Již dříve byl autorem revitalizace městské památkové zóny. Dále vystoupil mohelnický občan pan Miroslav Volšička, zhotovitel atypického interiéru. Čeho si nejvíc vážím, tak je spolupráce s panem starostou, s panem Burianem a s panem Hoškem, protože všichni tři směřovali k jednomu cíli, doufám, že 4, že já jsem byl v tom týmu a takhle to dopadlo. Takže užijte si knihovnu, je to nádherné místo, bohulibý místo, budou se tu setkávat lidi, věřím, že si to najde místo v srdci všech Mohelničanů. Následovalo symbolické odemčení knihovny, kterého se ujala slovenská filmová režisérka Mariana Čengel-Solčanská. Toto je krásná budova, nádherná, já vám ju strašně závidím. A príde mi to jako zázrak, že ještě v roku 2024 někdo, nějaké malé mestečko považuje za důležité dať takýto priestor knihám. To je něco úžasné. Vzniká tu komunitní priestor, který velmi, velmi pomůže kultuře. Klíč budovy předala do rukou vedoucí knihovny Haně Haltmarové. Na jednu stranu mohu říct, že můžeme být rádi, že k tomu došlo až teď, kdy opravdu se zvolilo místo v centru města, takže knihovna zůstává v tom centru. A zároveň je opravdu nádherně vystavěná. Tak jsem rád, že skoro všichni pozvaní přišli, že jsme měli plný sál a myslím si, že do toho zapadlo jak vystoupení těch houslistek, tak vystoupení pana architekta i pozvané režisérce a spisovatelce. A já jsem ji pozval záměrně, protože ona má ty knihy o té historii toho našeho společného státu. O Tisovi, o Štefánikovi, Janošíkovi, jo, tak prostě to do té knihy, jakože do té knihovny zapadne. Ako dieťa som trávila v knižniciach strašne veľa času a myslím si, že v dnešných dobách sa stáva knižnica až komunitným miestom a že to je veľmi dôležité, aby takéto miesto existovalo, aby ho mala o každé mesto, mestečko a obec, preto lebo knihy obyčajne sú prvým krokom k tomu, že sa stávame kultúrnymi ľuďmi, kultúrnymi občanmi a cez to vlastne môžeme obohacovať celé naše okolie. Jaký máte vztah k téhle budovie? Veľmi osobní, pretože som ho navrhoval. To znamená, je to moje dítě. A kde ste vzal inspiraci navrhnúť takhle hezkou stavbu? Já už jsem to říkal dole při tom zahájení, že to je vlastně stavba, je vždycky spoustu vlivů, které do toho vstupují a vy hledáte nějaké řešení pro to, abyste uspokojili všechny ty, kteří tu stavbu budou používat, kteří s ní budou vlastně zacházet a pak je to o vaší inspiraci, o vaší schopnosti tomu dát nějaký výrazný tvar a my chceme především, aby stavby, které postavíme,
přispívali k osobitosti každého města, ve kterém ty stavby stojí. Čili aby ta stavba nebyla banální, aby měla nějaký výraz, aby měla nějakou duši a aby lidi se naučili ji používat a měli rádi. To je všechno. Nová městská knihovna se nevyhnula komplikacím. Její výstavba se protáhla na 3 roky, ale proti všem původním předpokladům město na ní ušetřilo. Tak ta realizace, jak jsem říkal, trvala více jak 3 roky a v podstatě se nám zasekla kvůli té válce na Ukrajině, kdy se zvedly dramaticky ceny stavebních materiálů a společnost, která tu zakázku vyhrála, tak od toho záměru dostavět ustoupila, protože si myslela, že ty stavební materiály, které vyskokově vyskočí, takže jako půjdou dolů. A proč se nestalo a protože na tom nechtěla prodělat, tak nám zaplatila veškeré jako újmy, dokonce jsme udělali dobře, že jsme měli kaucí a v podstatě tady nastalo 2 roky zdržení a potom jsme se rozhodli, že to vysoutížeme na 3 zakázky. Jedna zakázka hrubá stavba, druhá zakázka dokončení stavební části a 3. zakázka vybavení. Jak se vám líbí prostory nové budovy? Já jsem z nových prostor naší nové knihovny úplně nadšená. Já si myslím, že konečně Mohelnice si zasloužila knihovnu, jaká by v každém městě měla být. Líbí se mi nadčasovost, otevřenost a pevně věřím, že i tato krása, tato budova si určitě přiláká nové čtenáře. Pan Kavřík byl 18 let starostou města Mohelnice. Pane Kavříku, už při svém starostování jste přemýšlel o zrenovování a přesunutí městské knihovny právě sem. Co říkáte na to, že se tato realizace podařila? Tak v tom roce 96, kdy byla ta studie vytvořena, tak bohužel byla studie, ale nebyly peníze. A já mohu jenom říci, že jsem velice rád, že i když za, řekněme, 20 let skoro, nebo 30 dokonce, se to podařilo a že Mohelnice získala velice pěkný stánek pro kulturní vzdělávání. Já si myslím, že nové prostory působí velmi příjemně a přestože to je moderní budova v moderním architektonickém stylu, tak je taková, bych řekl, teplá a člověk se tady cítí opravdu, si myslím, velmi dobře. Předpokládám, že se tady bude líbit i našim čtenářům a co je fascinující, je určitě ta terasa. Terasa s výhledem na kostel a na Mohelnici bych řekl, že musí dostat prakticky každýho, aspoň za sebe. A kdy bude tato knihovna otevřena pro mohelnickou veřejnost? Tak datum ještě bližší úplně není, protože my jsme teď v prostorách, které nejsou zkolaudovaný, ale máme povolení hasičů, čeká se na povolení hygieny, protože hygiena musí měřit hluk těch zdrojů, co tady jsou, to znamená vzduchotechniky a tak dál a vlastně zkušební provoz a potom zkušební provozu je kolaudace a jakmile bude kolaudace, tak otevřeme knihovnu, uděláme den otevřených dveří pro veřejnost a potom záleží na vedoucí knihovny, kdy řekne, že knihovna bude jako fungovat, ale dokud nebude kolaudace, tak ta knihovna otevřena nebude. A co byste vzkázal budoucím návštěvníkům a čtenářům? Tak protože jsem ty knihy tady rovnal, jo, já sám osobně, tak mě překvapilo, že tady je různorodá literatura, je to teda jako bych řekl hodně zajímavý a myslím si, že někteří lidi, kteří tady nechodí, tak možná by mohli začít chodit, protože tady se dá i posedět s kávou, dá si přečíst knihu nebo kus knihy a myslím si, že věřím tomu, že prostě to zvedne jedna kulturní akce a tu návštěvnost té knihovny, která dostane ten prostor pro vyšší účast těch lidí, kteří dneska nechodí a třeba začnou chodit. Takže já bych všechny občany, jako bych jim chtěl vzkázat, přijďte se aspoň podívat. A třeba vás ta knihovna natchne a třeba si zřídíte čtenářský průkaz.